říkáte na rozpočet ministerstva vnitra na rok 2011? Podle mě je rozpočet ministerstva vnitra naprosto katastrofální. My jsme ho probírali na výboru pro obranu a bezpečnost. Tam nám i šéf policie, i šéf hasičů sdělili, že s tímto rozpočtem nevídou, že to prostě není možné, že ten rozpočet není reálný a že spolehají na to, že odejdou další lidé, že nebudou přijati hasiči za ty, co odcházejí do důchodu nebo přirozeně odcházejí od sboru, že nebudou přijati noví policisté a že se počítá se snížením počtu policistů ve výkonu služby na 40 tisíc, dnešních asi 42,5 snad. A že z toho budou dokryty ty potřeby, které policie má. Dneska, jak ten rozpočet je nastaven, tak je prostě nereálný a ani se tím v podstatě nikdo netají. Já si myslím, že je to bezprecedentní a že je to špatné.